Tak se podíváme na nějaký zprávy. Tahle dobrá, městská policie Pardubice chce propuštěným zaměstnancům České pošty učinit nabídku pojďte k nám. Proč? Uniformy už je znáte a u nás k ním dostanete další hračky. Místní znalost, tu u nás umíme ocenit. A brašny, ty naše jsou určitě lehčí. Teď tady mám jedno video, to není úplně nový, a bylo by škoda, abyste ho neviděli. Na tu pláž se budeme určitě vracet, řekli jsme si, že minimálně jednou za týden tam zajedeme a budeme si užívat. Jinak, jak jsem tam zmiňovala včera, tak vlastně oni regulují hladinu toho moře, takže někdy prostě ta voda je opravdu daleko a potom zase v určitý čas se vrátí ke břehu teda. A u toho břehu vydržela včera nějakých maximálně 30 minut, takže v tu dobu já už jsem měla nějak vybitý telefon a nechtěla jsem prostě být na internetu nebo na telefonu obecně. Takže jsem už vám to ani neukázala, ale fakt jako vydržela ta voda u břehu nějakých 30 minut a pak už zase se vracela zpátky někam, kde prostě je to potřeba. To stačí!